ty. Budem tomu dávat teda názvy, ať se to všichni vyznáme, jo? The fog sets in. Jdeme do Salty, nebudeme fatálek. Tak, Battlefields. No moment, já si dělám, vole, jako ty, že jo, já za to nemůžu, že mám zpoždění, protože mi to tady někdo vyčoroval, že jo. Pak máš to mě hezkýho. Prej, ty prej, tady mi to někdo vyčoroval a já. Víš. Máme tady lidi, jo. Zaky dal, nedal. No jasně, on má ty vole, si až... Kde ho máš? Zdrhej ven, jestli můžeš. Už je skoro dead. Je kuře. Dík. Ty kokos, já jsem ještě nenašel ani jednu zbraň. Někdo tam je u vás, tam jako, před tebou přímo. Tam jsou dva minimálně, jo. Dobře, ty. Na hradbách, kuře je na hradbách. Jedno. Nad Lucou. Romane, tady něco slyším furt okolo nás. Luco, ze zadu, pojď sem, prosím tě. Ty vole, já tady mám dva. Jdu. U sochy. Vidím. Je dead skoro, tak. OK. No, tři, kámo. Jdou ke mně. Ne, narubanej. Jsem nokle, jo? 20 vteřin. Jsem vzadu. Kuře další. Další kuře. Ne. 15. Rozsypal se týpek. A ještě tam je jeden. Jeden útek. Roman tady je pod tebou někde, jo. U mě, přímo u mě. Nevím, kde je Roman. Nahoře. Aha. Běžím. Nevím, kde je. On zmizel. Vevnitř. Kuře. Vaříme. A ještě musím, ale ještě tady byli ale živí lidi, ne? Nebyli? Nebo to byl on tenhle ten? Já nevím. Taky nevím. Někdo jede na koni někde. Já ne. Tady u mě. Vidím. U mě u zadního vchodu. Tu? Aha, sakra, já jsem skočil dolů zrovna. Běžím. Kde? Kurva. Nevím. Romane, za tebou? Nevím, já vůbec nemám žádný vidím, healy. Ne, to je ten forge, kámo. Kde je? Vidím. Ne. Pytle. Je mrtvej. Kde ten revolver ti za těch 200 je pěkně blbej. Jo, jako. Ti dá za 800 a konec. Jsou tam tři. Vidím je, dole jsou. Čtyři, to je plná grupa. Střílíme? Chceš střílet? Jo. Dostal jeden za čtyři, ten, dva. Ten vpravo je skoro mrtvej, si myslím. Co to sakra bylo? To nedoletí. Musíme do kruhu. Já vidím. Tomu jednomu jsem napral, že už, měl, že už byly červený ty čísla. Asi doleva tady no. Já jdu dolů tady a tam na kopec půjdu. Jo, souhlasím. Doktor Phil? Souhlasím. Ale už tam něčo mě, jo, bacha. Ty vole, u mě se střelil ten píčus. Tady vlevo je někdo, přiletěl. Ty caž. Tak já jdu na ten kopec. Jo, není. Jeden je skoro kuře. Tak když ho hitnete, já mám zase to. Kuře.
tebe, Luco. Viděla jsem ho tady u kamene. Luco, pozor, no. Kuře. Jedno. Dvě kuřata. Celkově. Čí je ta mina? Ještě jsou dva. Kuře jsme zastřelili? Jo. Aspoň jedno. Tam má kolevá, jo, ještě určitě. Vpravo nahoře je týpek jeden. Ale jde z NEčka na NEčko. Počkej moment. NEčka na NEčko. Pušu s Gestalgorem. Za... Já ho vidím. Gestalgore za kopcem, NE. Je tam pod... Tečel do té budovy. Já vidím to. Dole, ano. Počkej, najdu ho. Pode mnou. Je tam dole, označený. Tyhle, kuře. Kuře dead, jedno. Ještě dole, ještě další. Je někdo další někde. Dole, jo. Úplně spodní patro, u Luci. Je to kuře, hej. Hezky. Dead, taky tady. Tak, get ready. Za keřem? Jo. Jo, vidím. Jde pryč. Zprava, Enko, 345, kopec. Jo, vidím. Dva. Ano. Tři. Ještě jeden nezadu. Vidím to. Mám, zprava, jo, Tamako. Mhm. Nás obíhá. Počkej, jdu tam. Já jdu s tebou. Jeden z nich má luk, co? Jeden, co taky objíždí, jo. Počkej, jdeme k sobě asi, ne? Tady u mě někde blízko. Někdo jede za mnou, bych tak řekl. Nejede? Asi nejede. Dostal, hele, tam bude mrtvej brzo. Ty vole, jede co u mě? Tam jako... Vím. Já se musím healnout tady zatím. Pušu u nás, no. Šedu. U mě jsou. Budete zničenej. Pod náma lup. Ježiš, tady. Zas tady... Počkej. Za kamenem. Ty vole. Dostal, do mě taky. Oba dostali. Počkej, vzadu za... Za kamenem. Kuře dostal, jeden. Jo, kuře. Hele, dostávám další ještě kuře. Zleva. Z Eska. Poslední zbývá z těch třech. Dostal. Bacha, jo, z Eska. Kuře, další. Poslední, kuře. Pozor, Romane, vydrž. Díluju se. Nevidím. Vteřinku. Ani jeden armor potion. Hele, má toho. Luke, jestli potřeba. Asi si ho vezmu. Podívejte se na moji zbroj. Jo, vidím je. Ty jsi dobře vykitovaný. Dostal 1000. U šutru. Vidím tam jen jednoho. Běží dolů z kopce. Může být solo. Na kterou stranu? Doprava? Běžel dolů směrem doleva, jakoby k tomu. Jo, okej. Okay. Skáče tam Gestalgore u tebe, vidíš jo? Zóna, jo. Má tady turret a utek jeden z nich. Jen si tady střílej navzájem asi týpci. Ty vole, další. Okej, okay, já jdu zpátky. Tam ne, to je moc. Je dole, u stromu. Musím se k němu podívat. Kuře. Jsou tam dva u té budovy, bacha. U budovy? Jo. U budovy, tady dole. Počkej, vidím. U nahoře. 240. Kuře. Ještě jede od něka, dostávám. Za šutrem, tady. Hej. Dostal. Kuře. Kuře. Gestalgore. Paráda. Umla. Hodně dobrý. Ty vole. Co to je? Za náma. Mám 40 HPek. Jdu. Baráku za náma, 30. Vidím ho. Napral jsem mu. Ty vole, potřebuji nějaký healer. Ještě odkáč. Kuře. Ještě někdo po mě střílel. Ty, já nemám health potiony vůbec. Je na Ečku, u Lucy. Za rohem. Já vidím to. Vidíš to?
to tady koupím a budu dead. Dostal. Dostal ode mě nějaký. Na pravý straně je teď. Tady někde, ne? Označený. SV. To pade. SE, sorry, pardon. Je v té velké budově. Tady po mně, tady někdo ještě. Nok. Tenkovým baráku. Ještě ze zadu. Slyším. Jo. Já ti pomůžu. Vidím to, katedrála. Katedrály to je, no. Tohle nesmysl, máte někdo health potion nějaký? Ne, mám armor. No i kdyby, tak ti ho nemůžem to. No jo, vlastně, no to v katedrále, kámo. Vidím to. Dostal jeden šulínek. A, budou vybíhat. Je tam ten smoke venku. Jo, je venku. Ta NAčku. Ty vole, tady jsou lidi. Na mě. Je noklej. Tam je týpek. No pytle. Vidím. Tam jako ještě jeden, tady u mě. Počkej, já vím. Za tebou. Vidím. Je noklej. Ty pičo, mě dala na jednu ránu. Já jdu na něj. Slepice. Jo, vidím to. Tu holku jste zabili? Ne, jedno. Tamhle je, označená. Ještě tam je jedna. Kuřata v obě. Tadle už ne! Hezky. Kuře. Díky, Stalgore. Ale máš tady ty heal, poušny aspoň. Bylo všechno? Pozdarol. Si jo. Co to? Ne. Lu? Lu co? Tady u mě! No, za máma, záda! Hezky. Kuře. Mrtvý. Ty krávo. 24 HPček. Mrtvý kuřátko. Jo. Vidím ho. Jo, je tady u mě. Jdu. 500, dostal. 400, kuře. Jed, noklej. A se jdu svoje. Co je, vole? Vevnitř. Lokuju ho! Pak. Dobrý, je mrtvej. Tak, a já si jdu pro ten můj loot tam. Pravo, na S-ku. Přišel jsem koně, blízko mě. Dole, jeden. Akorát mi laguje ten týpek. Ten laguje jak svině. Klikámi. A ještě střílí někde na 195 se někdo. Jo, jde na 700. Kuře. Je to kuře. Dobře vy. Ještě je to kuře. Já už tam taky jedu. Jo, počkej, po mně někdo střílí z věže. Zabijte ty vole, to záda. Vaše záda, tam jak jsme byli my předtím. A jo. Vím to. Kde? Jak jste byli, jak jsme byli nahoře na tom úpatí. Na Včku. Jo, jo. Aha. Bacha zóna. Lu. Utíkám, pryč. Skočil dolů. Padám na koni. 700, hezky. Kuře. Kuře. Je mrtvý. Mrtvý. Má, tyba, já nemám, má nějaký poušny na ten? Na má health poušny. A ten druhý měl taky health poušny. Vydrž. Ještě nám já ti hodím, nepoužívej to. Nepoužívej poušny. Oh. Já potřebuji na ten, na armor. Máš tam luk legendární, nechceš? Hele, asi vezmu ho. Na té věži tam někdo byl. A vezměte si ten rifle legendární, co jsem dropnul, ten je top. Já mám svoji dobrou zbraň. Já mám taky legendární. Jo. Nahoře. To je zvěže. Po mně. Zvěže. Trom lidí. Jerem. Nevidím. Jo, je to věži. Je to tato věž, jo? Tato věž, přesně nahoře úplně. Jo, u mě. Skočil dolů. Jo. 690. Nahoře. Kuře. Vidím, dostal. Ale já se healuju. V pohodě. Úplně ze zhora. 800. Tohle, já jsem si to nevyhealoval. What? Healuju se. Běžím. Je skoro mrtvej. Je vzadu, za věží. Mám ho. Mrtvej. Ještě za věží u mě, zleva byl.
Jeden, jo? Pozor. Okay. Hele, tady je fialová helma. Nebo není tady? Nikdo nám chybí? Já jsem spadl! Pochopil jako. Mám děkuju. Jede kruh, ale pojď nahoru okamžitě, někudy. A jo, ty máš. Ty vole, kudy já se tam dostanu, vydrž. Tudy, pojď, no nebo, nevím. Špelně v prdeli. Tohle je dobrý, no, ta abilita. Jsem spadnul. A ten kopec bys... Počkej, není někdo, ticho, není někdo v té věži furt. Tam bude on, to bude on, jak jsem mu narubal. Jo, je tady. Ču? Je kuře. Jo. Ty vole. Hey. Byl poslední, aha. No, no, no.